udělejte to i vy někdy někomu úplně cizím. A teď přemýšlí nervy. A teď to berte tak, že já si nedělám legraci. Já vás prosím, abyste to někdy udělali někomu cizím. Žádné seznamování předem, jestli si padneme do noty během pár řeči. Ne! Vyhlídněte si člověka a udělejte mu to. Co? Někomu jemně, pomalu. A vy o tom nevěděl. A někomu fakt natvrdo, brutálně. Rychle. Divoce. Násilně. A pak odejděte. A nechte ho tam rozervaného. Nebo rozervané. To je jedno. Ale abyste to mohli udělat někomu cizímu, to je ta výzva, nejdříve to musíte udělat sami sobě. Ty kýveš, ale ještě nevíš. Ty si myslíš, že umíš sám sobě, ale ne. Udělejte to sami sobě nejdříve v soukromí. Tiše, nenásilně. Seznámte se sami se sebou. Potom, až si zvyknete a budete si to umět udělat, tak běžte a udělejte to někomu z vaší rodiny. Udělejte to sestře, bráchovi. Vy se smějete a to znáte banána. A to zpějte. Protože banán by to udělal posledně. Stejně tak, jako to Vašek dělá Fetošovi. Malinký to dělá mě a já to dělám malinkému. To jsem já. Na mojí dědoničku. Ale já chci, abyste si skutečně představili sami sebe, že si to můžete takhle dělat v rodině. Počkej. A teprve, až si to budete umět udělat sami a v rodině, tak to začnete dělat cizím lidem. A to je moje výzva. Abyste věděli, že dělám to, co říkám, tak já vám dám 3 příklady ze života. Jak si to dělám sám, jak jsem to udělal včera jedné borce, která mě vezla jíst domatem. A jak jsem to udělal nedávno jedné babičce, protože já v tom neberu limity, jako věk, vizáž, mě to je jedno, v lékárně, před lidma. A ten poslední příklad už je potom na každém z vás. Před lety jsem vyhodil z domu televizi. Před lety jsem přestal číst noviny. Před lety jsem přestal číst zprávy na internetu. A v rádiu jedete v autě, tam se tomu těžko vyhýbá, ale tam si to můžete udělat velmi dobře. Takhle řídíte a najednou. Včera v Mekce zemře ne. Here I go again. Mama. Šumavské si hrozí. No. Jednou nebe zavolá. Mluváme právě, to jsou horší věci, než to, co jsi říkal předtím. Ale to je ono. Já o nich nevím. Já nevím, jaké věci se dějou, že já od roku 2009 nevím. Protože jsem si tohle udělal. A musíte to nejdřív udělat sobě. Jsem teďka moderoval na výstavišti, tady, na veletrhu. A ty se to na sebe jalo. Sobotka! Sobotka! Ty pičo, přišel Sobotka, všichni obleky. Jsem šel na kafe a nevím, kde to je. Říkám, Sobotka, nedělka, pondělku, já furt pracuju, kde to je? Já furt rumu, bavím se, užívám života. Jo, a včera sednu do toho auta a ta borka poslouchala oblíbenou hudební stanici Radio Žurnál. Já nevím, jestli to znáte, to rádio. Ale já jsem to slyšel včera poprvé v životě. A poté, co jsme byli za Olomoucí z Havířova, říkám, ty, promiň, Pavli, ale tam se nehraje žádná hudba v tom rádiu. Nebo jako, a ona, jo, hraje, tady hrajou hrozně dobře. Ty to neznáš, to tady je zahrajou klikrát i 2 písničky. A pak jsou zase zajímavé informace. Takže já vím ze včera, to, co nevím, jestli víte, ale vím jenom, já vím ze včera, že náš prezident je Zeman. A že byl včera nebo byl ve Vyšných Lhotách
A že někdo je vyhozený z práce, protože neměl trenérky, nebo něco. Já nic jiného nevím, ale v tom rádiu to bylo 18krát za tu cestu. Takže já jsem udělal to, že jsem se zeptal, a ona řekla, hej, tak já teda to přepnu. A jak to přepla a začala ta písnička, tak najednou z té Pavly, která tam takhle seděla, za chviličku byla taková Pavla, a pak nás vyhodila tady u Lužánek a zapla radiožurnál a udělala. A odjela. Ale v té chvíli tam se mi to udělalo. Vytrž se mi tady z té špiny, tady z těch sraček, které nám někdo jiný valí do hlavy. Stejně tak jsem to udělal té babičce. Protože jsem stál v lékárně, v řadě s receptem, ne bez receptu, ano, já jsem byl v té řadě, která se vysmívá vlastně doktorům. Takže ona byla s receptem, já bez receptu, pohoda, doběh jsem si tam a teď se tak dívám mezi těma lidma, takhle si to sám ze Petrovou, stojím v té řadě a najednou zjišťuji, že jsem jediný, kdo se tam takhle jako zabává. A v té druhé řadě stala taková ta babička, takovou babičku znáte všichni, ta sešlá věkem, všema těma trápotama, které jí prošly životem, útrpná, zhrbená, mlava, vrázčitá, smutná babka. Tady jsem říkal, hej, kdo jiný? Takže jsem tak udělal, pověsil a udělal jsem na ní z fronty do fronty. A babka. A já. A ve mně jelo. Pojď, dělej. Dej mi to teď. Už nikdy jindy. Pojď. A jak tak stála, tak jsme za chvíli koukali už jenom na sebe. A takhle jak tam byla ta babička, tak najednou se to z toho bezdůvěra udělala. A takhle jsme tam na sobě stáli. Já jsem se rozbrečel. Babka se rozbrečela. Brečeli jsme si tam navzájem. Koupil jsem si svoji bas na plíce na rohu a řekl jsem na A je to cesta. Takže o co vás prosím, je to, co jsem říkal. Vašek to dělá fetoškovi tím, že nemusí a má fetoška na tričku. Mě to banán udělal tím, že mi dal egoistický pásek, protože známe ego a napsal mi tady Vespe. To jsem já. Jeden zpívá o druhém, druhý o druhém mluví, třetí ho doporučuje. A všechny tady tyhle špiny kolem se nás vlastně vůbec netýkají. A já prosím vás, protože vás neznám, pokud vás to zaujalo, tak hledejte stop špíně ostatním a udělejte to, co nejdřív někomu cizím. Dámy a pánové, to je ten, který přijde a tvrdí, že...